Dobrý den, dámy a pánové. Dneska vám ukážu opravdu parádní byt, který je kompletně vybavený. Dva kufry s osobními věcmi a můžete i hned bydlet. Pojďte se podívat. Jak jste jistě poznali, jsme v Pardubicích, a to konkrétně na Slovanech. Protože právě za mnou, v tomhle domě, je možná váš nový domov. Veliká 3+1 vám nabídne dostatek prostoru pro váš pohodlný život. Byt byl kompletně zrekonstruován v roce 2015 a byly použity prvotřídní materiály, kvalitní spotřebiče anebo třeba nábytek dělaný na zakázku. Má dva balkony, sklep a nachází se v 5. patře. Čtvrť, kde se byt nachází, vám nabídne veškerou občanskou vybavenost a do úplného centra Pardubic je to bezmála 1,5 km. Pokud se budete chtít podívat osobně, tak mi zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Já se jmenuji Petr Ivanko, jsem místní realitní makléř a budu se těšit na setkání s vámi. Mějte se moc hezky.